Tak a my máme odstartováno kategorii Expert, 16 závodníků se teďka vrhlo na trať. Připojte nahoru do těch matrových došek, nemůžeme z toho hodin, ale to jsme to urychlili, ale to vůbec nevadí. V čele vidíte Petra Adámka z Apache Logo Trutnov, který je zatím první v celtečka, už teda odstartována v kategorii expertů. Sadíčka Petr Adámek a 152 Martin Lidmila cyklostiku Polička. To jsou první tři závodníci, kteří si zatím udržují ty první tři místa a rvou se o prvenství. Ale vidíte, že kluci jedou jeden za druhým, jsou to opravdu desetisekundové ztráty. Takže pořadí se ještě může hodně. Díváme se také na ten rozdíl závodníků na třetím a na čtvrtém místě, protože teď si nám tady osamostatnili dva pejcaři, který má Masters na první a na druhé pozici. Ondřej Zelený, Eleven Mercedes Mita, super, stejně jako Kazadově, tedy na trati, kde dokázal vyhrát o 2 minuty a 26 vteřin a vlastně od prvního okruhu byl dominantně na Ostocovnici, který drží z toho zhruba odhadem 12, možná 15 vteřin na třetím a čtvrtém místě. Na první, druhé a třetí místě v kategorii Masters, zatím mezi Mastery suverénně na prvním místě Ondřej Zelený. Tady je zatím ujeli první tři závodníci kategorie Masters mezi experty, ale vidíme hned první pět men v několika vteřinách, také Radim Matějka cyklon. Závodník, který musí točit na levou ruku. Teď už se dostáváme ale do druhého plného okruhu. Ondřej Zelený je stále na první pozici a bude se dostávat do dalších těžkých pasáží. Tak pojď Martina, pojď. Pojď. Tady je víc možností, kudy to tam vlastně poslat tou cestou dolů. Záleží, jestli závodníci mají prostor na to, aby se hodně najeli. A Ondřej Zelený to zvládnul úplně bez problémů. Teďka přichází ta část, kde se musíte pustit hrudu mezi dvěma krmenami. Tam hodně záleží, jestli máte levinu, ale Ondřej to vzal přímo přes ten špičatý šutr. Takže pro ně to nebyl žádný problém a hrozně výhodu toho, že v té pasáži je úplně osamocený a nemusí se zvíky prostě předhánět, což je velká výhoda. Ondřej Zelený, ale Mercedes Mita s tým, zatím bez problémů, Sviany Bridge. Teďka vidím, jsem se pak tam čtyřku Michal Benda, taky žádný problém, Sviany Bridge překonal, teď už jenom takový tam ještě smutek pod tím mostem, výjezd nahoru a teďka taky ta levotočová zatáčka a ta průková mezka. Pravý pedál vepředu, ale taky žádný problém. Tady ten šutr, který tady na něčí má, je vidět, že... Tak se vidí, že...
Podíváme, tak Michale právě dnes je závodník, který má pravou nohu vepředu, takže na tu druhou část je to trošku složitější, ale tyhle si kluci jsou vlastně 30 let, a to je část vlastně pod tím mostem, kde která je široká, kde je možnost na předjíždění, ale zase je tam potok a pokud by třeba jeden závodníků malinko vyloklo, nebo by se třeba... Giorgio, promiň, a my se dostáváme už do absolutního cíle. Strašně rychle nám tady projel Ondřej Zelený závodník, který chyba je dnes velkým, možná poraženým, na druhou stranu velkým vítězem v tom smyslu, že je to závodník, který opravdu nevzdává za žádných okolností a je to závodník, který se právě teď dostává do cílového prostoru. Jiří Chyba, velké technické problémy, Jirka Chyba teď ale je na deváté pozici, samozřejmě s obrovskou ztrátou, protože tady odkroužil zhruba dvě třetiny dnešních úseků a respektive S-Bike Academy Racing a závodník, který teď už bude končit, protože už máme v cíli také nejrychlejšího Ondřeje Zeleného, tak teď už je také další. On zastaví se dvě místy navíc, protože by to bylo krátký, takže za mě pec hezká trať a mám teď něco. A máme tady také prvního závodníka kategorie Expert. Tak a to je 163 Luděk Scheller a za ní Petr Adámek, to jsou první a druhý místa kategorie Expert. Kluci, já si vás sem pozvu nahoru. 61 navrčenek, zůstipou tady teďka nahoru, zatím nejšel žádný defektu, kluci si to rozdává. Sedm, Tome, pojď! Tak ty jsou tady. Já tak vidím. Kluci to tady mají rozebraný jeden za druhým, Ty čísla by paní jasně už přečí 683, tady je maďarský závodník. Pojď, Míšo, jeď! A tady vidím předjetí závodníka. Thank you.
Tak, než se nám závodníci vrátí ještě vlastně za ten startov komentátora a budou tam nastoupávat do pasáku. A na druhém místě byl Jan Sáska. Tak pokud se podíváme na první tři závodníky, tak ti jsou nezadržitelně vždy na prvním, druhém a třetím místě, to téměř pravidelně. Vracíme se zpátky ale k aktuální situaci. Zatím 23 závodníků projelo do třetího okruhu kategorie kadetů. Kterým je Jan Zatloukal, cyklo týmu Kolárna. Závodník, který dokázal vyhrát teď už ve čtyřech závodech letošní sezóny, pouze v Praze Řepík byl na třetí pozici, jinak první a dnes také první místo za 45 minut a 3 vteřiny. Jan Zatloukal, naprosto skvělý výkon tohoto závodníka za cyklo týmu Kolárna, který bude na nejvyšším stupni a teď bude očekávat také souboj závodníků na druhé a třetí pozici. Jan Zatloukal v cíle a jak to bude vypadat na druhém místě? Podle všeho Česká spořitelna Specialized a závodník, který je teď v souboji o druhé místo, zatím drží druhé místo, pokud se podíváme na tu modro-bílou kombinaci barev, je to opravdu Jan Sáska, který se uvolnil oproti tomu souboji o třetí, čtvrtou a pátou pozici a je to závodník, který už bude na druhém místě a nikdo mu druhé místo nesebere. Tohle to jsou ještě závodníci, kteří automaticky končí, protože už je v cíli nejrychlejší závodník, tedy Jan Zatloukal. Jan Sáska za Českou spořitelnu se 603 bude stát ale na stupních vítězů, protože bude tím druhým v kategorii kadetů, 39 bodů a zároveň druhé místo. Jan Sáska, Česká spořitelna Specialized, ztráta 1 minuty a 14 vteřin. A jak to bude vypadat na pozici číslo 3 po 46 minutách a 30 vteřinách, tak na to si počkáme, ale už ne dlouhou dobu, protože v souboji o třetí místo byl jak David Schultz, tak také Matyáš Fiala. To byli závodníci z čísly 602 a také 605. Závodníci, kteří se ale dokázali odpoutat sami od sebe v závěrečném okruhu a v tuto chvíli se dostáváme k číslu 606 a Matyáš Fiala, šest cyklotým tábor, je bronzovým v kategorii kadetů, ztráta je... Nepříjemná Rob Garden tam pod tou bránou hlavy, ale ještě zatím to je docela dobrý, naštěstí nemáme mokro, takže nebyl žádný problém, zatím všechny bajkři jsou v sedle,
takže úplně bez problémů. A já se zvedám, kdo se nám tam vyhodí ze zatáčky jako první. Bude to český zástupce Samuel Jiroušek, special junior na TV tým. A je to Gutierrez. Ale uvidíme, to se nechal překvapit. Dáme tam máme Tomáše Dudka, takže opravdu. A já tam vidím 200 tolku, to znamená Tomáš Hudek na prvním místě a za ním Samuel Jiroš na druhém místě, na třetím místě 212, Josef Kunášek 215, Lukáš Alčkner a tak dále, Jedře Zescen. Víte, opravdu to je štůl, nevím, že se jí nezastosuje, dávejte opravdu pozor. Kluci zatím všechny drží dřív a nadprogram projíždějí tuhle z tu částí zatáčky. Pojďte pořádně, pojďte dneska vezde. A tady teďka neskutečný, je 233, Lukas Honzanovič z Polska a Nešelého republik. Tam vím, že toho všichni závodníci brzy a on to vzal zprava a stále ho to vlastně ne, stále získá pak jedný stěný navíc, takže je vidět, že i takhle úzkým prostoru se hodně hodně taktizovat. Dáme pozor, městská policie. Za pódiem je ten závod, který má uraženou tu sedačku. Jsem zvědavý, co mi k tomu řekneš, jak mi to okomentuješ, protože kdo je závod, který se prostě do té návštěvnosti a to zvědá, jak se s tím celým se neprezentám poradí. To hodně to budeme sledovat a jak jsi říkal, to už se budeme za malou chvíli dostávat určitě k té situaci. Je to hodně netradiční a hodně nebezpečné při cestech, které závodníci musí absolvovat i v průběhu dnešního dne, protože musí vyjet si do se a nějakým způsobem dostat opět do bodu cíle, to znamená směrem dolů, 128 metrů směrem nahoru, ale také nějakým způsobem směrem dolů. Mezi tím sleduju 234 Jakuba Malého, ZRV. Emocemi, protože jsme sledovali samozřejmě také závody těch mladších kategorií, ty s nimi mají zkušenosti. Ale opět excelentní představení Samuela Jiroše, který je vítězem kategorie juniorů. Česká spořitelna může slavit a může slavit také biker se startovním číslem 201 Samuel Jiroš, který je vítězem za 1 hodinu 4 minuty a 32 vteřin a není to nikdo jiný než Toda Tomáš Žudek. 203. GAP systém a jeho druhé místo v kategorii juniorů, takže velký potlesk pro Tomáše. Kluci si teďka udělají to sportovní gesto, kdy si podají ruce. A jeho třetí místo, závodníčí ten 205 je na třetí pozici a teď se tady smráká k tomu souboji o 4., 5. a 6. místo. Nakonec to bude ale ve prospěch 4. pozice, protože tohle to bude velký sport také o 5. a 6. místo. 207, to je biker, který je na 4. pozici těsně pod stupní vítězů. To ale 4. nebo 5. a 6. místo. Tak tohle to bude ještě.
Dejte Vuma neskutečný, to teďka postavili na stát a vystartovali po té asfaltové cestě rovnou nahoru. Tam máme Karlu Štěpánovou, cestu trojku, kterou je jedno zavádějící a tři celý kola. Kategorie ženy jsou na té juniorky také tady tyhle ženy. Nám pojedou jedno kolo zavádějící plus 7 další kolo juniorky. Jedno kolo zavádějící kolo zavádějící. Nebojte se holky podpořit pořádným potleskem. Pořádný výsledčím, přesně tak, žádný spolný potles, ale pořádný výhled, máme tady první závodnice z kategorie juniorek se 7 celníčkou, Tereza Sáskova, Tereza Štyrka, Radka Kvěrková a 7 celníčka, Katarzyna Vlasko, maďarská závodnice. Maďarská závodnice potom 7 celníčkou, je to Magdalena Michalová a 7 celníčka Monika Kicherová, takže to je první potlice našich juniorek. Jaroslav Cíle Sajdenkým předlá jedno místo, takže určitě holky se tady zdají. To jsou naše juniorky za chvilku, už tady budeme mít i naše kadetky. Tak to se kouká a na první se kouká Natálie Prostačová poslednička Aneta Novotná za ní s číslem a teď jsem konečil 505 je Zuzana Kadlecová, takže to je první trojice našich kadetek a ostatní následují. Thank you.
Je to vítězka kategorie kadetek Aneta Novotná. Cíl za 40 minut 16 sekund a 40 na tváří určitě nechybí ještě, aby ho, když vyhrává kategorii kadetek. A máme tady druhou 505 a není to nikdo jiný než Zuzana Kadlecová. Takže Zuzana Kadlecová, krásná stříbrná pozice, její kolegyně týmová, kolegyně z Adastra Sokol Veltěž, a 511 stříbrnou pozici nám udá, bronzovou pozici nám 701 je na první pozici, časem 1 hodina, 2 minuty a k tomu 58 vteřin. To je výsledný čas Katarina Soluzmikovičová, závodnice, která je zatím sedmá se 702, teď ale druhé místo v kategorii juniorek. Second place for Katablanka Vas from Hungary National Team, závodnice, která reprezentuje Maďarsko s odstupem 2 minut a 20 vteřin. Je to závodnice, která je na druhé pozici. Pokud je společně s námi Terka Sásková, která už má po svém závodě, tak ji také poprosíme sem k nám ke komentátorskému stanovišti. To je závodnice, která teď také vyhlíží Radku Paulechovou, která je třetí. Ovládne pátý Strabag Český pohár cross country horský kol. Závodnice, která rozhodla zhruba dvě kola před cílem naprosto elegantním nástupem. Maja Vlčovská is the winner, lady from Poland is the winner of fifth edition of Strabag Czech Cup for 2018. Závodnice, která si se startovním číslem 101 dojela za 1 hodinu 24 minut a 59 vteřin na první pozici. Skvělý výkon a promyšlený výkon závodnice z Polska, která teď může slavit první pozici. Je vidět, že má velkou radost, stejně jako Jitka Škarnicová, která odvedla famózní práci a za velezkušenou a veleúspěšnou Majou Vlčovskou si dojela pro druhé místo GAP System a Jitka Škarnicová se ztrátou 24 dvojici Maja Vlčovská a Jitka Škarnicová na prvním a druhém místě. Karla Štěpánová je závodnicí, která se startovním číslem 104 teď může slavit třetí místo. Stupně vítězů, které se 100% počítají, a ví to také Karla Štěpánová.